Vinařský spolek Dolní Dunajovice na velikonoční neděli zval všechny milovníky vína na obnovený velikonoční košt. Na slovíčko u dobrého vína jsme si tentokrát vzali předsedu spolku. Dneska jsme vyrazili na velikonoční výstavu vín nebo košt vín v Dolních Dunajovicích a já už tady mám Lubomíra Tichého, předsedu spolku vinařů z Dolních Dunajovic. A já se zeptám, Luby, pokolikáte se koná tady ta výstava? Tak my jsme měli dlouhou pauzu. Vlastně tradice na Velikonoce jako košť měl přes 40 let, ale covidem samozřejmě se tady tahle tradice nějakým způsobem přerušila a dneska vlastně poprvé od roku 2019 jsme ji znovu obnovili. Takže jsme vlastně požádali obec o prostory bývalého vinařství Úloha, jak se říká, vinařství Loho, které vlastně tady funguje už od nepaměti. Potom to byly vinařské závody Mikulov. A dneska vlastně to obec má koupené, takže jsme tu tradici obnovili právě ve sklepních prostorech, což si myslím, že tomu úplně nabízí, nabádá se to k tomu. Tradiční výstava velikonoční byla standardní formou, jako hodnocení, vyhodnocení té výstavy a tak dále, což jsme teďka nějakým způsobem omezili, protože samozřejmě ty prostory nejsou, jsou jiné, ten styl těch výstav dneska už se nějakým způsobem mění, takže jsme to pojali jako velikonoční košt, v jinčím prostředí a jinčím stylem, bez hodnocení, jenom jako přátelské setkání vlastně lidí na Velikonoce. Máme hodnocení formou nějaké ankety, kdy to hodnotí lidé jako veřejnost, takže vyhodnotí si ty nejlepší vzorky. To budeme potom na tom mikulášském koštu třeba jako vyhodnocovat, takže ten styl, ta změna je jináčí, takže nemůžeme na nic navazovat, nemůžeme hodnotit, jestli to jde nahoru nebo dolů, bereme to jako nultý vzor, ročník a těch vzorečků máme kolem 400, což dříve bývávalo něco málo více. Jaká vína jsou tady nejvíce zastoupená? Tak tradičně je to Riesling vlašský, to je odrůda, která je zastoupená opravdu od těch x let zpátky až po současnost, takže to je nejširší, bych řekl, zastoupení v této odrůdě. Potom je to klasika veltlínské zelené, Riesling rýnský, rulandské odrůdy a celkem poměrně stále se ještě drží na špici růžová vína. Nabízíte třeba i nějakou gastronomii tady k tomu koštu vín? Ano, rozhodli jsme se vlastně toho povýšit, dříve to nebývalo běžné, spíše lidi prostě si řešili nějaké občerstvení sebou nebo chodili do místních restaurací. Letos jsme se to snažili propojit vlastně s gastronomií, takže oslovili jsme Marcela Ihnačáka a vlastně pod jeho taktovkou máme občerstvení, bych řekl, toho klasického obecního stylu velikonočního, takže nějaká roláda, nějaký paštiky, je tu vlastně škvarková pomazánka, takový tradiční pokrmy, které se vlastně vždycky k té výstavě, k tomu koštu nabízely. Dolní Dunajovice jsou významnou vinařskou obcí s bohatou kulturou a známými vinařskými jmény. I proto se mohou těšit velké návštěvnosti všech vinařských akcí. K dobré náladě přispěla i pozvaná starobřeclavská cimbálová muzika. Nově to pořádá Vinařský spolek Dolní Dunajovice, protože jak jsem říkal, ta tradice vlastně byla přerušena dlouhodobě, vlastně těch 40 let to pořádali zahrádkáři. My jsme nově vznikli spolek vinařský, kdy zapálení mladí lidi, kteří by chtěli zase tu kulturu navrátit. Kolik členů má váš spolek? V současné době je to asi nějakých 10 členů, ale doufáme, že ještě nově jakoby přibydou, protože bereme to opravdu, jak říkám, jako nultý ročník, takže se rozrosteme, podpoříme nějakým způsobem ten kulturní život v té obci. Spokojenost návštěvníků je pak důkazem toho, že se akce opravdu povedla. Jeli jsme z Mikulova. Jak jste se o akci dozvěděli? Já tady mám hromadu kamarádů, tak o těch kamarádů. Já rád navštívuju tady ty místní akce a rád jezdím za kamarády, rád degustuju ten místní vzorky místních vinařů. Právě tu mám kamarádku, která je místní, tak mě pozvala na velikonoční košt. Jaká vína upřednostňuje? Spíš sladší, takže spíš jsme šli po pálavě dneska. Co se vám tady na této akci nejvíce líbí? Tak mám to kousek, dostupnost je skvělá a navíc ještě trávím jako čas s kamarádkou, takže ideální kombinace za mě. Přijeli jsme z Březové Oleška, Středočeský kraj a máme tady svého guru Ivanka, který nás naučil a přivedl k vinohradům. A takže 7, možná 8 let už tvoříme vlastní víno, a které jsme také přihlásili tady do místní výstavy. Co se vám tady na té akci nejvíce líbí? Řekla bych, že nejvíce se mi líbí Ivo, potom Ivan, Muškátek, potom Radek a
a Miloš. A s každým pohárkem je to lepší. Je to tak, na každém koštu vína musí být i legrace a hlavně je o setkávání s přáteli u výborného vína. Jak dopadl ročník 2023? Ročník 2023... bych řekl, byl hodně o sluníčku, to všichni víme, takže ta 23 byla vysluněná, u některých odrůd, jak se říká, taková až vypečená, takže vína jsou velice krásná, taková opulentní, plná, mají o něco vyšší obsah alkoholu, protože ten cukr, který v těch hroznech nabil, tak samozřejmě, když se přetvoří, tak potom ty vína mají o něco málo více toho alkoholu, ale vůbec to nevadí, protože ba naopak naprosto suchá vína, jsou úplně plná, hutná, jak jsem říkal, excelentní, naprosto prostě robustní a to stejné vlastně i ty červená vína. Takže za mě ten ročník byl naprosto jako famózní. Jakou další akci váš spolek chystá? Tak my bychom, jak jsem říkal, chtěli bychom navázat na tu tradici toho zahrádkářského skvazu, který tady vždycky pořádal tradiční vinobraní. Ale tím, že ten spolek nově vzniklý je hodně sestavený z lidí, kteří se v té vinařině pohybují, tak ten pozdější termín toho vinobraní jim koliduje se sběrem, výkonem toho povolání, tak zvažujeme takovou trošku obměnu dožínek, takže ukončení vlastně sklizně a oslava, bych řekl, nějakým způsobem a příchod toho vinobraní, takže zaražení hory, takže takové modifikované vinobraní, to bychom chtěli směřovat ke konci srpna. Tak my vám přejeme, ať se vám to všechno vydaří. A na zdraví. Na zdraví.